Já vás srdečně zdravím, tady je Rajaniš a vítám vás u milého výkladu na neděli, který si můžete pustit až v neděli, pokud chcete. A nebo to vzít tak, že se vám otevírá téma na víkend, se kterým si můžete pracovat. Mám tady tyhle ty andělské kartičky, taková příjemná energie, tak uvidíme, co nám poví. Budu si chvilinku míchat. Si zatím můžete naladit na svůj nadcházející víkend nebo na nadcházející dny v závislosti na tom, kdy se díváte. Když máte víru. No, když máte víru, tak co? Máte pocit, že se vám nedostává víry, že nevěříte sami sobě, že to dokážete, že nevěříte nebesům, že nedůvěřujete životu. Máte pocit, že to je, že to není optimální. Víra. Já když se naladím na tu kartu, tak v ní cítím velkou ochranu těch nebes, velkou ochranu andělů. Cítím tam víru ve své schopnosti, ve své magické schopnosti. A něco jako víra ve svůj energetický systém, který když vyladím a uvedu ho do souladu s vyššími vibracemi, tak pro mě začne pracovat a vytvářet okolnosti, které jsou příhodné pro můj duchovní růst. Máme tady Merkabu. Možná je to i o naladění se na ní, na své světelné tělo K. Možná ho i využít jako takové vozítko. Co dál? Buďte asertivní ode dneška za rok. Nespěchejte na to, jaké změny mají přijít. A kdy? Buďte asertivní. Zajímavé je, že ta maska, kterou drží tento anděl, mi připomíná klíč, o který jsem hovořil ve scryingu. Že má tvar klíče, ale chybí mu ty zoubky, které odemykají. A ty zoubky, které odemykají, může být právě naše asertivita. A tadyhle už vidíme toho anděla s tou krásnou duhovou aurou, což může být vlastně mé aktivované světelné tělo. A ode dneška za rok je tu jakési společenství andělů, které opečovává zemi, vytváří se na ní světelná síť. Možná to je krystalická světelná mřížka, možná i s ní byste měli pracovat, možná i vaše částečka přispěje k tomu, že se změní něco na globální úrovni, vytvoří se příhodné podhoubí pro tvorbu nějakého plánu. A zároveň mi chodí, že ode dneška za rok se pro vás něco změní, v tom smyslu, že někdo jiný, kdo bude dělat to samé, co vy, vlastně podpoří nevědomě i vaše plány. No, zdá se, že se má upříst za těch dalších 365 dní taková pavučinka světelná, která pozvedne nejenom vás, ale i druhé. Teď je otázka, ano, vyjádřete si jasně, o čem
ta síťka bude, co znamená, vy potřebujete prohlásit nějaký svůj záměr. Ten záměr je zřejmě světelný, není z té naší lidské roviny, je to světelný záměr. To znamená, že můžete mít nějaké přání, ale měl by být podřízené tomu světlu, lásce, kolektivnímu. Je tady delfíní energie, takže mě se to spojuje třeba s delfíním šakty, takže možná delfíni mohou být klíčem a také k tomu, co si přejete, protože ty delfíni představují radost, hravost. Takže tady vydrží pouze ty nápady, které vás naplňují radostí zevnitř. To znamená, není to radost, kterou si myslíte, že budete mít, ale je to, že nějaký konkrétní nápad, který dostanete a když ho sformulujete a vyjádříte ho jasně, ve vás vyvolá radost, která se začne šířit, jak světelné vlny mi chodí. A ty světelné vlny vlastně vytváří tu pavučinku, podporují vaši víru a vytváří se nějaké nové světelné tělo. Chodí mi to pojmenovat teď jako nadšení. A zajímavé je, že hodně cítím tu tyrkysově zelenou tady barvu u toho, když máte víru. Takže se ještě ladit na čakru záměru mi chodí říct. A naplňovat i touto barvou. A máme to i u toho vyjádřete se jasně, která je v té podobné barvě. Chodí mi, že v téhle barvě se bude dobře vést těm delfínům. A chodí mi, že ta barva je teď spojená s tou duchovní pravdou, vaší duchovní pravdou, kterou když vyjádříte, tak vlastně pomůžete nejenom sobě, ale i světu. A chodí mi, že se ta barva uvolňuje za krční čakry, když tam mám vědomí toho světla, když tam mám vědomí toho vyššího plánu. Může to znamenat ve výsledku, že se vám nějaké dveře zavřou, ale vy tam budete cítit naprostý klid, budete cítit, jo, sem nemám chodit, jo, tohle nemám dělat. Cítím zřetelně, že tyhle ty zavřené dveře mám jednoduše respektovat. A také vám to pomůže říct ne všemu, co vás stahuje dolů a co neslouží záměru. Je to jako škrabání brambor, ale vy oškrabáváte svůj život od věcí, které vás nevedou k tomu, co je vaším nejvyšším záměrem. Co neslouží vašemu duchovnímu plánu. No, musím říct, že na neděli mi to přijde trošičku jako hodně duchovně těžký jako na pochopení. Nebo možná to není tak těžké na pochopení, jako je to těžké pro mě na vyjádření. A možná, že vám to dává smysl, ale musím říct, že já jsem takovéhle poselství k nedělnímu výkladu nečekal. Protože mi to přijde vlastně jako velký duchovní úkol. A ještě víme, že to je na rok, takže přátelé, kdo si ještě nevede duchovní deníček, asi je třeba začít. Asi je třeba začít a hledat způsoby. Ne důvody, proč něco nejde, ale hledat způsoby,
proč něco udělat, jak něco udělat. Tak jo, tak jo. Tak super pracovní neděle, co říkáte? Uvidíme se příště, mějte se krásně. Je to krásný pocit vědět, že někdo oceňuje mou práci. Jsem hluboce vděčný za podporu, která se mi dostává od mých trvalých patronů. Děkuju vám pěkně a přeju, aby i někdy vás podpořil ten, kdo bude mít rád vás stejně jako vy mě. Mnohokrát děkuji ještě jednou.